Schovejte se! Já bych každého strhla neskrotně. Život se. Škoda, že nejste děti. Budeme si hrát. Chcete? Za to ty jsi samé srdce. Miláčku, ty si na srdci dokonce i sedíš. Samé srdce. Já bych dnes chtěla být mužem. Dobývat, svádět, líbat. Já bych byla hrozně vášnivý muž. Já bych každého strhla neskrotně. Nevidím na dno vašich očí. Felixi? Prosím? Jak jste se do ní mohl zamilovat? Do koho? Do toho kěsníka. Do koho že? Ruce pryč! Buď má, vždyť jsme snoubenci. Jo, Štárko, vy jste krásný. A jak vám krásně buší srdce. Řekněte ha! Ha! Jak to valíš? Já! Ty! Já! Ty! Ty hovni, ale pozor na kuličku! Dej pozor! Od huby si utrhovali! A nohy si ubrousili. A hromádek rozdělili. Zakulatili. A doplnili. Ty naše velké sluníčko. Cvrkali, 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 molí cvrčičátko. Kuličkou. Domečkem. Kuličkou! Domečkem! Bože, jak ráda bych si s vámi pohovořila. Vy jste taková... Jo!